Dobrý den, milí diváci. Jsem ráda, že i v době letních prázdnin jste si našli čas na aktuální zprávy z Hodonína. Začneme je návštěvou významného literáta. Jeden z nejčtenějších amerických spisovatelů Robert Fulghum dorazil v rámci svého českého turné i na Slovácko. Představil tu svou novou knihu Poprask v sírové uličce. Snad nejvýznamnějšího hosta v celé své historii přivítala minulý týden Hodonínská městská knihovna. V projektu herce Lukáše Hejlíka Listování se představil americký spisovatel Robert Fulghum. Na Slovácku trávil 2 dny a tak není divu, že se dostal i do vinných sklepů na podluží. Jestli chcete znát moje zkušenosti s moravským vínem, tak musím říct, že jsou velmi pozitivní. Navštívil jsem malé sklípky a taky velké společnosti, které pracují s vínem. Ano, vínu mám opravdu vztah. Projekt Listování Lukáše Hejlíka uvádí dramatizace různých knih. Tentokrát se zaměřil na Fulghumův titul Drž mě pevně, miluj mě zlehka. 3členný herecký ansámbl tvořili kromě něho Věra Holá a Alan Novotný. Jejich dramatizaci sice Fulghum nerozuměl, viděli ale denně a někdy i 2krát. Výjimka úplná to tak není, my často hrajeme i před autorem a samozřejmě někdy je to takové, že člověk má ze začátku nervy, ale čím tak jako častěji hrajeme před tím autorem, tak je to takové uvolňující a jsme rádi, že i autor nám často k tomu řekne své. Fulghum se do České republiky i na Moravu vrací opakovaně. Podle vlastních slov přijel do Brna poprvé v roce 1994 a byl tu už minimálně 6krát. Vyšla tu také řada jeho knih. Tento týden podepisuji smlouvu na další knihu, která by měla vyjít kompletně česky na podzim roku 2017. Je to už 8. kniha v češtině. Začínám si myslet, že jsem český autor. Je plná krojů, ale přesto se netýká Slovácka. Aktuální výstava v Galerii výtvarného umění v Hodonině zavádí návštěvníky na Chodsko. Výstava obrazů chodských krojů v Galerii výtvarného umění v Hodoníně nabízí opravdu neobyčejné portréty, ale i zajímavý pohled na tradici nošení lidových krojů na Chodsku. Autorem série obrazů je malíř Václav Sika. I z jeho pohledu jde o neobyčejnou práci, protože tomuto tématu se dřív nevěnoval. Pan Václav Sika pracuje jako vedoucí Galerie bratří Špilarů, která patří pod Chodské muzeum v Domažlicích. A bydlí ve Gdyni, což je taky na Domažlicku. A v té Galerii bratří Špilarů spravuje obrazy, které jsou něco podobné jako naši úprkový obrazy o Slovácku, tak Špilarovy obrazy jsou o Chodsku z 18. a 19. století. Václav Sika přitom měl a má ve své tvorbě úplně jiné zaměření. Před několika lety ovšem dospěl do momentu, kdy se chtěl vypořádat s chodským lidovým odkazem. Zvolil formu ucelené série portrétů. Ne na všech jsou ale lidé v krojích. My jsme z té kolekce velké vzali pouze ty kroje, protože trošku se váží ke krojům našim tady na Slovácku. Propracované obrazy ukazují kroje do posledních detailů. Totéž lze ale říct i o tvářích portrétovaných. Vybrané ženy dodnes v kroji chodí, muži většinou ne. Všichni jsou vyobrazeni záměrně ve stejném postoji. A jsou tak prkeně vyfoceny, teda namalovaný, jako by byli u fotografa, prostě jako vojáci stojí. Jak ředitel Hodonínské galerie poznamenal, obrazy ukazují i to, že Chodsko se Slováckem je na tom s ohledem na používání krojů stejně. Ty pracovní už nosí jen některé babičky a slavnostní kroje se oblékají pouze při vybraných příležitostech. Já myslím, že to má místo a ukazuje to jednak toho výtvarníka, že má takzvaně cicflaj, že dokáže takové jemnosti, detaily, prostě toho kroje vyšívaného i namalovat. A ty portréty jsou kouzelné, myslím, a je taková zajímavá paralela, taková, prostě zase je to uzavřený celek, on už to dál dělat nebude, jo. Ještě chvíli zůstaneme v Galerii výtvarného umění. Děti si v ní mohly zpestřit prázdniny uměleckou prací. Galerie připravila 2 dílny. První ukázala dětem Taje vazby knih. Dětský ateliér Galerie výtvarného umění si pro prázdninové dny připravil dílny, které dali dětským zájemcům nahlédnout do zajímavých technik. Mohli si například vyzkoušet část práce vazače knih. Na dnešek jsme připravili celodenní dílnu, kdy vlastně děcka od rána do 3:30 si budou vytvářet takový galerijní herbář, jsme to nazvali. Pozvali jsme i externí lektorku, která vlastně nám pomáhá s tím, s tou knižní vazbou. Děcka zkouší několik technik. To téma je vlastně kytky a ornamenty. Teďka si uspořádáte ty herbáře. Dorotko, když tak si to vemte zatím do ručičky, podívejte se. Zúčastnili se především menší děti. Práci si v prázdninovém čase užívali. Je
tom zajímavé, že se tady třeba naučíme věci, které ještě neznáme. A je to hodně jiné od toho, co se třeba učíte ve škole ve výtvarné výchově? O moc ne. No a je to jednoduché, nebo si myslíš, že to je těžké se naučit? Spíš lehké. Knihvazačská dílna nebyla jedinou, kterou galerie měla pro děti přichystanou. Hned další den si mohli zájemci vyzkoušet dnes už téměř nepoužívanou techniku modrotisku. Na plátna kin vstupuje nový slovensko-český film Jana Hřebejka s názvem Učitelka. V kině Svět ho můžete vidět od čtvrtka 21. do neděle 24. července vždy ve 20 hodin. Manželé Osičkovi zahrají a hlavně zaspívají hostům i návštěvníkům Hornických lázní v pondělí 25. července od 17 hodin. Výstavu české krajinomalby první poloviny 20. století ze sbírek galerie v Karlových Varech můžete vidět v Galerii výtvarného umění. Mezi malíři jsou zastoupení Slavíček, Špála, Kubišta a mnozí další. Dnešní zprávy z Hodonína končí, ale příště vám ukážeme například reportáž z Pánova, kde se konal vojenský den. Do té doby se mějte krásně a nashledanou.